Hlavní město České republiky, Praha a především Pražský hrad patří k unikátním historickým památkám a místům s neopakovatelnou atmosférou. Ve slavnostních místnostech Pražského hradu se již po staletí z rukou králů či významných představitelů udělují ty nejvzácnější medaile a ocenění. V reprezentačních prostorách španělského sálu vyhlašuje panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších Lady Pro a Gentleman Pro. 24. listopadu 2017 právě tady obdrželi vyznamenaní své diplomy. Jsem strašně rád, že se v tomhle nejkrásnějším sále, který v Čechách znám, můžou jednou za rok sejít lidé, kteří skutečně dávají svému národu, sobě samým, svým rodinám, ale svému národu také to nejlepší, co mají, svoji práci. Asi nejdůležitějším cílem soutěže je ocenit a pro širší veřejnost zviditelnit nejlepší české firmy a osobnosti napříč mnoha různými obory. Slavnostního večera se zúčastnilo 700 významných osobností veřejného i podnikatelského života. Dění v sále ovládly ty nejlepší firmy a instituce a také charismatické osobnosti. Hvězdou letošního ročníku českých 100 nejlepších se stala společnost AVCZ odpadové hospodářství, která zářila v kategorii dynamický růst a stabilita. Společnost s ručením omezeným AVCZ odpadové hospodářství. Poprosím jednatele Romana Mužíka. Diplom potvrzující, že společnost AVCZ odpadové hospodářství patří k těm nejlepším v České republice, si převzal jednatel společnosti Roman Mužík z rukou ministra financí České republiky Ivana Pilného. AVCZ je lídrem českého trhu odpadového hospodářství. V roce 2017 dosáhne AVCZ více než 5miliardového obratu a poskytuje práci 2000 a stovce zaměstnanců. AVCZ patří do skupiny EP Industries Daniela Křetinského. V oborových kategoriích získala společnost AVCZ odpadové hospodářství ocenění již vícekrát. Ve filmové zkratce si můžeme připomenout jejich úspěchy z posledních let. V celkovém prestižním žebříčku firem českých 100 nejlepších se společnost AVCZ odpadové hospodářství umisťuje pravidelně. V letošním roce dosáhla dosud nejlepšího výsledku 15. místa v celkovém pořadí nejlepších českých firem. Skupina AVE patří mezi vedoucí společnosti zabývající se nakládáním s odpady ve střední a východní Evropě. Kromě České republiky AVE působí i na Slovensku a Ukrajině. AVE Česká republika je velká, specializovaná, odborně vedená, výkonná firma, které není lhostejné, co za její činností zůstává. Díky vysokému pracovnímu nasazení zaměstnanců a zázemí silné skupiny se postupně stala jednou z nejrespektovanějších a nejvýraznějších společností na trhu odpadového hospodářství, sanací ekologických zátěží, demolic, údržby komunikací, komunálních služeb a facility managementu. V posledních letech se stala také vůdčím dodavatelem chytrých technologií konceptu Smart City v oblasti odpadového hospodářství. Stálicemi večera jsou televizní moderátoři Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral populární swingový orchestr Za Trest Band. Osvěžující zážitek poskytla módní přehlídka známé české návrhářky Tatiany Kovaříkové. Byla zde představena její působivá kolekce společenských šatů Podzim-zima 2017-2018. Gratulujeme společnosti AVCZ odpadové hospodářství k získání prestižního ocenění Českých 100 nejlepších 2017 a přejeme řadu dalších úspěchů.